Takhle to má vypadat. Tady vzděláváme podél kolej, co jsme si nadělali. Bagr nám to tady vytáhá spod cesty na mes, tady to ořežem, naloží na sebe dříví, do druhého vagonku si dával chroští, to vozírnu, tamhle co je kousek oheň. Teď tím, že už to tady má zaplněný, tak si naloží druhý vozíček, vleze to do stanice. Takže takhle. Takhle to vypadá vyčištěný. Čekalo se na výluku, teď je výluka, tak to tady takhle zpracováváme. Čistit, scházet na hromady, na to tady máme rastíka, viď? Nahází na hromady, bagr to se sbírá a navozí na oheň. To je ten, když to tam lifruje do toho ohně. A jo. Vezme špici. To má neskutečnou sílu, tenhle líber. No, pojď mi to tady takhle připraví. Budu mu to ořezat, ještě mu s tou udělám jednu čtyřku, zbytek hodí na oheň. Co z toho bude, tady člověk nemá čas točit, tak to furt tady bere ten bagr. Tak toho času moc není. Co, šáhne si na to? Kam tam šahá? Tak to nepůjde. Jo, že by aspoň tu jednu. No jo. My teď budeme muset asi nějakou kurtou vytáhat. No jo, jdu mu to tady rozřezat. My si poradíme, že jo? Ano, pane. Bagřík, to má sílu. Hlavně jak to neto, nedrbe tou prdelkou v zemi. Já myslím, že on to chce chytit s tím řetězem, hele. No. Počkej, on si to rozepl. Nebo co udělal? Dokážeš to zavázat? Že ty to máš vlastně natrénovaný od traktoru, viď? Tě zkouším.
A on došáhne! Co? Nebo ne? Ještě stačí takovýhle kousek! Tak zase trošku jiný spektrum oproti těžbě. To je dobrý, když se takhle člověku něco naskytne. Snad vás to bude jaký zajímat. A už jede kontrola. Tak. Teď nedostat řetězem do hlavy. Ten bude rád, až mu řeknu, že bude na YouTube. Co tam ani, to ani nebudu odvětovat. Oheň si to přebere. Tamhle Lukin, podívejte se, takový lempl. Já jsem mu dal helmu. Huskvarňácku, a ten lempl řeže bez ní. Vůbec to nemám rád. Vypadáme jak banda Ukrajinců. Není nic proti Ukrajincům, ale ty dělají bez helem. No jo, jdu mu pomoct. Pomoct to sdělat. Bagr na kolejích. Thank you.
Tak tohle je dobrý teda, to se mi líbí. Ty kráso. Myslím si, že to nikdo nenahlašoval. Moje starost tohle není. No jasný, já si jenom myslím, ale... že tady má paní pověšený prádlo vedle prej. Ne, tady žádná paní vedle naštěstí není. Tady jsme docela hluboko. Takhle se mu to sesunulo. Musí být něco, no. Myslíte, že mu to jde do té kabiny? No, přesně. Jo, on si zavřel to okýnko, co měl otevřený. Ty vole. Jako tam mrtvej, ty. Ne, má tam furt... Furt je tam vidět v té kabině. Jo. Už zdrhá. Co je? Jak to, že větráš?